Nás u dalšího výkladu, milí jeby, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Ve společnosti okruhu svých přátel se budete cítit jako znovuzrození. Až tak. Jsou věci, na které byste třeba předtím vůbec nepomysleli, že byste mohli dělat. Ale tahle ta parta, tenhle ten okruh lidí je přesně vaše krevní skupina. Jako byste cítili probuzení. Ať vám je kolik let. V této společnosti si můžete dovolit prakticky cokoliv. Nikdo se vám tam smát nebude. Protože v těch energiích a v těch myšlenkách jste vlastně na stejné vlně. Máte pocit, že tam nestárnete. Vnitřně. Bude vám to dávat novou inspiraci. Novou krev do žil. A na vás tohle to strašně nabije energii. Strašným způsobem tohle vám bude dodávat energii. I když řešíte spoustu věcí ve svém životě, tak je super, že tady dokážete vy vypnout, tady správně relaxovat, správně se dobíjet. A že tady tu energii v nějakých věcech, co vám máte pocit, i cítíte to sami, že jakoby ztrácíte. Je super, že i tohle to umíte teď vyvážit. Jiné dveře se zavřely ve vašem životě a jiné se otevřely. Díky tady tomu máte pocit, že dokážete ještě daleko víc věcí, než jste si vůbec kdy mysleli. Nový inspirace, nová energie. Přestože starosti vám nějaký zůstávají, díky tomu se na ty starosti dokážete dívat s nadhledem. Už to není takový to, že padáte do toho bahna energeticky, myšlenkově. Ne. Tohle vám pomáhá dál na vaší životní cestě. Ve vašem životě tohle vám strašně bude pomáhat ten příští týden. Někdo tady z vás i řeší muže. Ale i na toho muže se už díváte jinak. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.